Pro nás hydrology jsou povodně, které naší republiku v posledních dvou dekádách zasáhly v těch extrémních polohách naprosto unikátní laboratoří. Je to obrovská výzva a také příležitost ukázat, že hydrologie je vědecká disciplína, která nejen posunuje poznání, ale zároveň přispívá k ochraně lidí před následky takových extrémních přírodních rizik. Moje práce kombinuje jak práci v terénu, kdy podstatná součást našeho výzkumu spočívá v měření, monitoringu, skenování různých charakteristik terénu, měření dynamiky odtoku, s modelováním, vyhodnocováním pomocí geostatistických nástrojů, simulací. Naše práce je pestrá. Tím, myslím, máme velkou výhodu oproti některým oborům, kde lidé jsou nuceni trávit celý čas pouze v laboratoři. Z našeho pohledu je obrovská výhoda, že jsme těm procesům, které studujeme, na blízku a můžeme je přímo sledovat v přírodě. Nás zajímají ty extrémní povodně, protože extrémní povodně to je ten činitel, který nejvíc mění krajinu a na kterém se nejlíp studují ty jednotlivé procesy. Protože řada činitelů, které ovlivňují ty povodně, začíná působit až od určité úrovně extremity povodně, to znamená od 20, 50, 100 leté vody. Naopak se u těch drobných povodní je řada faktorů v krajině, které působí pouze při těch nízkých vodnostech nebo málo extrémních povodních. A poznání toho, co ovlivňuje ty extrémy, protože ty extrémy to je to, co působí největší škody, jak největší změny v krajině, tak ale největší škody na majetku, ohrožení obyvatel, poznání těch procesů, to je to, co je pro nás nejdůležitější. No to je u těch různých povodní různý, že? Když jsou takový ty regionální povodně typu 2002-97, tak tam zhruba 3 dny předtím je možný už předpovědět, že se blíží nějaká cyklóna a že se s velikou pravděpodobností odehraje nějaká extrémní událost. U povodní takzvaných bleskových neboli z přívalových dešťů, tam ta předpovědní doba nebo předstih předpovědi před tou událostí je v řádu jednotek hodin. A to je něco, co se v podstatě nemá jak zlepšit, protože ty povodně vznikají nebo ty přívalové deště vznikají z velice prudkých a náhlých dějů v atmosféře, které se rodí v řádu hodin a není možné předpovědět s větším předstihem. Původní stání sněhu, to je oblast, kde máme asi nejdelší dobu předpovědi, nicméně, kde nevíme přesně, co bude tím spouštěcím mechanismem, kdy se přehoupne jazyček na váhách a dojde k rychlému odtávání sněhu. Víme, kolik sněhu, kolik vody v té sněhové pokrývce je, ale nevíme přesně, kdy a za jakých podmínek začne rychle odtávat tak, aby se změnila v povodeň. Posledních zhruba 10 let těžiště našeho experimentálního výzkumu je v pramenné oblasti Šumavy. Šumava je pro nás ideální terénní laboratoří, protože tady probíhají procesy, které ovlivňují na dlouhou dobu charakter hydrologického režimu u nás. Jednak Šumava je oblastí, kde se rodí velké povodně. Zároveň je to oblast, kde se velice výrazně projevují změny klimatu. Zároveň se tady projevují velice rychlé změny krajiny. Je všeobecně
známe, jak rychle se proměnily lesy Šumavy v důsledku kůrovcové kalamity, a právě tyto dva aspekty, klimatická změna a vliv změn lesa, kvality lesa, odumírání a regenerace lesa na odtok, na látkový transport, to je to, co studujeme na Šumavě. Hydrologie, stejně jako velká část geověd, prochází revolucí v posledních letech a myslím, že můžu mluvit o štěstí, že u toho můžu být. Tou revolucí mám na mysli hlavně nástup nových technologií, které nám umožní s nebývalou přesností měřit jednotlivé procesy v oblastech, kde nejsou dlouhodobá tradiční měření. Například tady jsme na Horní Vydře, soutok Roklanského Javořího potoka, místo, kde není žádná dlouhodobá stanice, kde nejsou k dispozici podrobné letecké snímky, digitální modely terénu, které by nám umožnili interpretovat, co se v tom území děje. Pomocí skenování z dronů jsme vytvořili velice přesný digitální model terénu s prostorovým rozlišením okolo 1 cm na pixel, který při opakovaném snímkování použijeme k tomu, že zjistíme přesné charakteristiky koryta, vytvoříme digitální model terénu, do kterého můžeme při simulaci pustit vodu v uvozovkách, sledovat proudění při různých extremitách situace a sledovat také při jakých událostech, v kterých částech toku dochází třeba k břehové erozi. Následně můžeme simulovat a počítat objem materiálu, který různé povodňové události mohou odnášet nebo transportovat dále do údolí. K tomu používáme řadu technik. Jednak jsou to zmíněné drony, pomocí kterých vytváříme přesný model terénu zhruba z 50-metrové výšky. Zároveň máme k dispozici síť monitoringu na zhruba 11 povodích, kde po 10 minutách sledujeme hladinu vody pomocí měření průtoku, potom to kalibrujeme na změny průtoku. Máme hydrochemická měření, která nám říkají, jaké jsou změny kvalitativních vlastností vody, což zase je důležité pro to, abychom uměli oddělit vodu, která přichází ze srážek, z podzemních zásob nebo ze sněhových zásob vody. A tyto přesné údaje potom používáme pro kalibraci modelu, který máme sestavený, buď pro takovouto podrobnou část území, anebo pro celé povodí. Využíváme v současné době to nejposlednější, co technika nám umožňuje. A většina těchto technologií je využívána mimo jiné pro doktorské práce, pro diplomové práce studentů a máme radost, že díky tomu můžeme vychovávat studenty, kteří se pak velice dobře uplatní buď ve výzkumu, anebo v praxi. Největší výzvou, kterou máme před sebou, je pochopit mechanismus klimatické změny a jejich dopadu na hydrologický cyklus. Pochopit, jakým způsobem se může měnit nejen krajina, ale jakým způsobem se mohou měnit rizika a co můžeme udělat pro to, aby jsme se před těmi riziky uchránili. Pokud tomuhle porozumíme, tak myslím, že budeme moc být spokojeni.